Takže zdraví, já vás zdravím, můj další video play na Pixel Piracy. Děkuji vám, že tuhle sérii podporujete. Už jsem tady prodal perlu, kterou jsme minule přinesli, a sakra, koukněte, jak tam ty peníze skákaly. Bez mě minule jsme měli nějakých 62, tuším, 63, a teď najednou. Sakra, to je super. A ještě prodáme tyhle skořápky, prodáme ještě brousky, ty si necháme, masíčko, to si taky necháme. Auto elixir, ne, potřebujeme, ale necháme si ho, když už jsme ho našli. A jdeme nakupovat knížečky, protože knížky jsou velice důležitá věc. Ne, jste mi psali, a minulý díl, ale jo, takže i to s tou podporou série taky odhaduju, protože vím, že jste bezva, ale nesklamte mě, sdílejte to, pošlete to babičce a dejte mi like na Facebook stránku. A phishing, jasný, phishing potřebujeme cooking, potřebujeme čtení mapy pro kapitána, potřebujeme rychlý učení pro kapitána, tu už jsem ale myslím kupoval, ne, to je jedno, necháme to být. Tak, to je let tady, to jsem zvědavý, co by udělalo, ale teď to nejsem teda schopen testovat, zatím je nebudeme učit plavat. Takže nejenom kapitána to naučíme. A treasure hunt, treasure coin. Určitě. A asi dáme. Asi nic, asi si najmeme radši. No počkat, my vlastně potřebujeme taky nakoupit jídlo, že? No jo, no, tak to radši půjdeme nakoupit nejdřív jídlo. Tak počkat, koupíme si, co se nám tady vyplatí nejdřív. Vyplatí se nám nejdřív pravděpodobně ještě ten watermelon porád, no jo, no. Tak koupíme teda a jdeme zpátky na loď. Svoji sebranku jsem tam minule nechal a v skutku tam ještě čekají, no to je úžasné. A já tedy rovnou, když jsem dojde kapitány, když tomu jsem to teda stopl, tak je naučím nový věcičky za tyhle ty jejich týpíčka. Ho, on už má 5, wow, no tak dobře, jak ti hodíme rovnou 2 do agility. Tak, co tě potřebujeme naučit? Potřebujeme tě naučit, jo, jinak rychle, ať vidíte tu změnu. Teďka přečteme na mapě území jenom čistě kolem nás, tady už máme otázničky, popřípadně místa, kde jsme byli, jsou teda označeny. Ale pokud já naučím kapitána, a to jste je poradili, tak map reading, tak se to rozšíří, to už jim ze svého druhého saveu, že teďka uvidíme o trošičku dál, vidíte, s námi byly tyhle ty věci, což je super, to určitě ho necháme potom ještě rozšířit. Nicméně já ho chci ještě naučit plavat. No, když umře ten kapitán, tak stejně si nahrajete vždycky hru, takže to teďka učit nebudeme. Ale naučíme ho rychle se učit a naučíme ho fakt plavat. Asi ne, asi dáme spíš ty treasure coiny, ať máme víc peněz z čestek. Tak, bezva, tohle se nám povedlo. Tak, a ty máš dvě týpíčka, takže tebe, Loro, bych naučil milé rád. No, plavat tě nebudu učit. Naučím tě rybařit, budeš naše rybářka, potom ti seberu ten candy cane, takhle. A taky budeš naše kuchařka, když už jsi ta žena, což to jakože neberte nějak sexisticky, ale prostě když už ji tam máme, tak tobě dám místo toho lopatu, budeš náš hlavní kopáš, kopáš, jasný, cítlo, ne kopáš. Tak jo, ptáme tě, ti to dáme do síly a do inteligence. Tak a ty už nic nemáš, Flendersy, proboha, nešpi mě porád. Tak jo, a teď vám možná něco i zaplatím, ale jo, tady dáme panu Linuxovi, je ti trošičku švižnější. No vidíte, jak mu to lopata sluší, jak mu ke koruně sluší, oslí uši, že ano, králi lávro, a jdeme do toho. Šup, pane kapitáne, šup, na loď, zase čekáme jenom a jenom na vás. Pohyb, kartmene, řekl jsi prosté slovo, žit, ne, to, no, však to znáte. Šup, no. Konečně se uráčil. Dneska toho musíme zase hodně stihnout, protože tato epizoda nebude rozhodně moc dlouhá. Tak jo, světová mapa. Nemáme teďka žádný konkrétní úkol, takže se asi jenom pustíme tyhle těch pirátů. Teďka máme navíc pana Linuxe, takže bychom měli tyhle ty jednoduché piráty asi zvládnout. Co nám to zabere zbytečně čas, porážit tyhle ty jednoduché piráty, ze kterých víceméně nejsou žádný peníze, ale vytrénujeme si aspoň nějaký ty piráty, co mají ještě nižší level. Jakže na tom vlastně jsme. A i když ani ten Linux už je dvojka, no, tak možná, že je to fakt pod naší úroveň, no což, tak aspoň budeme mít nějaký peníze z té potopení lodi, že jo, když už ne teda z té truhly nebo z toho, jažeš Maria, a to vidíte, že tady něco dělá nějaký bordel, že máme tyhle ty uklízeče, uklízecí trpaslík, seš menší než já, ne? Víš co dělám s lidma, co jsou menší než já, a to i na každý akci? Takhle je beru, počkat, zkazuj mi vtip, takhle je beru do vzduchu, takhle, přesně teď tě položím. Jej, super, Racek, Loro, na něj, Racek, tak dobrý, zůstaňte v podpalubí, ošklivky, tak, pane kapitáne, jo, někdo získal nový level, a je to Flanders, no jo, ten nikdy nemůže jít zdat, že bych ho naučil plavat, a nechci o něj přijít, když má takový nádherný ošklivý svetr, no jo, tak já ho naučím plavat, a to druhému dám do inteligence, no a zase, aby nás nepřechytračili, když toho asi přeceňuju, takhle to dáme to do agility, Širé moře, to byl zvuk moře, slyšeli jste to z mého krku, vyšel zvuk nějakého racka, a to bylo úžasné. No jo,
létají tady nad námi. V klidu okolo sluníčka vůbec to nepálí. Takový, no panečku vždycky přelítno a jsou opálenější. Sledujte ho, sledujte ho. Teď mám tam na nějakou lékačku. Hoko, ten profrčal, viděli jste to? Taková stíhačka, tyjo. Nedávno na Českou republiku, jak lítali stíhačka, to měli tady porád, když se jim chce, že jo. Ale pojďte nahoru, za chvíli budeme bojovat. Šupi to presto, to bude porod, tento boj, to bude porod, toto dopadne. Jasný, přepadneme, to znamená, že jich je víc. O, není, ho. No, tak tam pojďte všichni, doufám, že nespadnete. Nebo tak, ty běž rovno zničit urnu, anebo ne, běž na něj. Kapitán, jo, tak jestli je kapitán, každý, kdo má člun, no jo, no, máme trošku větší loď. Wow, tak to bylo velice rychle, tak ještě zničte tu urnu. Tak poberte zlaťáčky, tam ten taky, tak a vraťte se zpátky na naši lodičku. Tak, to bylo hodně rychlý, bez toho, doufám, že tě ta lopata nějak nespomaluje. Co mě zajímalo, na co ti dává ještě to nějaký bonus, tak tohle to potopíme, máme dalších 50 zlaťáčků. Tak a teďka poplujeme na příčiny bezpečenství a dvojka, dvojku ne, dáme si ještě tady jedničku, potom dáme dvojku a potom ještě vyrabujeme nějaký ostrůvky. Tak a musím se mrknout na bonusy té lopaty, ale na to máme dost času teďka při tom cestování. Tak jo, šup, kdo má tu lopatu, myslím, že tobě se Flandersovi, ne Linuxovi, ne, ten má ještě porád nůž, počkat, dáme pro tebe nějakou lepší zbraň. Asi ne, asi máme samý nože, co? Minimálně bychom ti mohli tady vylepšit, ale to ti vylepšovat nebudeme. A má to pan Miguel, já mu tady pomocí brousku trošku zvýším damage na tom, ještě. Počka, to už, no, dobře, ale aspoň to postoupilo na rank 2, tak asi se tam něco zlepšilo. Zrovna tu lopatu ti nechám docela dlouho, protože pochybuju, že najdeme nějakou bojovou lopatu v blízké době, takže já vím, že bych ti mohl přeazovat tohle a šavli, ale jestliže jeden člen posádky, co má jenom nůž, tak jako ty buď rád, že máš lopatu, sakra. No nevadí, tak vyleš nahoru, vyleš nahoru. Jo, jo, člověk občas přemýšlí, že by měl skočit. Jen tak a najít Nema a být slavný, že jste našli Nema. No jo, ale takhle jednoduché to není, dámy a pánové, takhle jednoduché to být nemůže. Loro, nebuď smutná, jednou toho Nema určitě najdeš, běž tady k oknu. Tak a koukej se z okna ven, koukej se z okna, jasně, gangbang, všichni se tam nahrňte, že jo, hoďte jí tam petardu. Tak jo, no a furt čekám, že tam najdu něco na rozptýlení, docela škoda, že ty... Představte si, že ta loď, jak takhle jede, tak kdyby třeba jela po vlnách, jo? Kdyby prostě tu vodu rozpohybovali. To by bylo tak boží. Doufám, že to časem udělaj. No, je, nový level, konečně, konečně se najde, co děje. Tak, Migueli, budem tě něco učit? No, mohli bychom, ale asi ne, asi ti to dáme jednoduše do vitality a do síly, takhle. Super, a počkat, viděli jste to, my mu dlužíme jeden zlaťák. Hlavně mu to neříkejte, až bude opilej, tak mu ten zlaťák podám, on si bude myslet, že jsem mu dal dva. Takhle se na ně musí na piráty jedny. Ho, ho, ho. Jo, ho. No, já jsem se, už pomalu už se učím psát místo ahoj, ahoj, y. Protože to je takové pirátské, abych se vžil do této série. A jdeme na něj, šup, všichni. My tam ani stihnete dojít, on ho zmasakruje kapitán sám, že jo. Radši vám tu urnu, kapitáne. No, tak máme urnu, můžeme zase pryč, ne? Tak ne, no. Nevadí, všichni na něj. Loro, pro boha. A my hrajeme na easy, tak možná se nám nemůže utopit. No, asi může, očividně. Co se jí stalo? Ježiši, neučila jsem někoho plavat? Flanders jsem učil plavat. Lora, blbá, ty vogo, si to muselo pokazit, jo. Taková malá loď se mi tam neměl tahat, Loru, no jo, no. Já si nic dělat, tak to potopíme. No, ty zrovna před chvíli se tvářila tak smutně, já jsem mluvil o tom, že by někdo chtěl skočit do vody. A já jsem asi Jolanda. No, budeme smutní v této epizodě, budeme velice smutní kvůli Loře. O, to nevadí, pořád máme Kubu. Ona měla ten candy cane, ještě že neměla ten pirátský prut. Dobře, skočíme ještě semhle, je tady město trojka nějaký? Je dvojka akorát. Dobře, tak zkusíme přepadnout tyhle piráty, je to o trošičku dál, ne, to bychom jeli přes tyhle. Tak ne, tak se půjdeme, šťastný spodek, tak to stojí za to, tam se půjdeme podívat, rovnou koupíme nějaký nový piráta, když vezmeme to ještě přes tyhle ty, tady to je taky dvojkový. A tam je to knězovo mysterium, počkat, my jsme jiné to. Co kecá, když jsme už potopili, nakačaj. Tak, šup. A problémy na tyhle ty piráty, to máme kousíček, ty ale jsme ztratili takhle rychle Loru. Já jsem ji zrovna učil, myslím, rybařit a to, ne? No tak to nás teda stála docela hodně. Asi neměla ráda tu moji diskriminaci, aspoň že ještě máme uklízeče, to je pozitivní. Ach jo, všichni smutněte za Loru. My ne, vy nemusíte, vy buďte šťastní, protože to byla jenom postavička. Já vím, je to blbý, vy jste si mysleli, že je opravdová, ale ne, je to jenom postavička, je to smutný, ale celý tohle ten svět je jenom vymyšlený. Ve skutečnosti Citron není žádný El Citrosauro a nepluje na jeho lodi El Extremento s Flandersem, Linuxem a Miguelem. A vzpomněl jsem si ve stejné chvíli, jako jsem tam nejel, když dá o to, jak to zestříhám, že jo, jak to uvidíte za sebou. No nic. Správně, hoď to, že jo, běžky kapitánovi, hej kapitáne, koukej,
a nejlepší, co můžu udělat. Tak jo, a jsme tady. Wow, tohle už je pořádná lodička, panečku. To je dokonce, no není lepší než ta naše, tu naši si ještě nechám ještě na chvilku. Nevadí, ale jsou tady zvířátka, ty budeme odpovraždit, z nich taky něco padne, nemyslete si. Vím, je to sice ošklivé, že piráti vraždí zvířátka, byste si mysleli, že vraždí jenom nevinné lidi, a oni vraždí dokonce i zvířátka, jsou fakt drsný, co? To už není drsný, to už je přímo hnus. No nic nevadí. Tak jo, poberte to všechno a zabijte tu kočičku. Tak no, tam už jakou kočičku, to žádná kočička nebyla. Tamhle to, co tady krvácí, to není kočička. Tady tu taky zabité, to taky není kočička. A tamhle to taky není kočička. No tohle to není, to je slepice, pokud vím. Tak zabijte to všechno. Tak máme pistole, to už to pofrčí samo. Tak zabijte želvičku, ta je nebezpečná, ta už je trošku složitější. Takhle, je tady ještě kočička, tak ještě kočičku, ještě slepičku tady zabijte. Tak, posádko, vy se můžete vrátit pomalu na loď a odstrašovat racky, ošklivý jste na to dost, tak já tady poberu pírka. No, nemyslete, jo, počkat, tady ještě krab, no nic, ale posádko, vám jsem řekl, běžte pryč. Tak, já toho kraba už zvládnu, povídám, posádko, běžte na loď. Tak, i to vem, tak, nechali jsme tam něco, no a nechali jsme tam nic, jinak, nedívte se, jsme tak krutí, zvířátka, z nich padá docela dost věcí, které se potom můžou hodit. Tak, a potopíme a máme zase 100 další zlaťáčky. Super, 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 takže rovnou na to mrkneme. Pírka dáme kapitánovi, ty tady zvyšují XPčka, ten tabák, ten se taky bude hodit, to potom musíme natrhat i na nějakém ostrově. Tak, máme dvě týpička, já bych ti jedno minimálně nechal, protože budeme kupovat kupu knížek zase. Máme ti do agility, máte někdo ještě týpička? Linux má týpička, hele, to bych to dal do inteligence a do agility, to by teďka stejně nic jiného dávat nebudeme. A teď proto máme šavli ložinu, tak to je bezvadné, i když to nemohlo být ložino, tak jsme to asi někomu sebrali, no to je fukec. Tak jo, šup, porazili jsme piráty a teď se jim podívat do městečka, prodáme tam zase nějaký to haraburdí, co jsme kde nazbírali. Tím jsem myslel to krabí maso, ale to si možná přeci jenom nechat, když tím tak přemýšlím. No ale minimálně tam nakoupíme nějaký knížečky a nebo nový piráty, nebo to, co bude blíž. Tímto vám slibuji, že jestli bude blíž taverna, tak koupím piráty, jestli bude blíž knihovna, tak naučím naše piráty plavat. A uvidíme, možná, že nepotřebujeme teďka víc mužů. Na druhou stranu vždycky je dobrý mít převahu. Počkat, my nemáme jídlo zase. Ježiši, já jsem jim ho sem zase nedal, ale máme ho, nebojte se, to já nejsem zase tak hloupý. Takhle to tam vrazíme, už začínali mít hlad, panečku, hladík a už začínali mít, už byli pod 50%. Hlavně ten barel musím někde sehnat. Co to pěkně jede, ty procenta. No, tohle mě štve už, aby jsme pluli rychleji. Nebojte se, brzo budou plachtičky a brzo taky zbalíme jako morskou panu, anebo nemusí být pana, já nejsem vybíravý, ale bude tlačit naši loď hezky, to bude krásný. A třeba by mít nějaký kamarádky pěkný, s vrškem anebo bez vršku. No já jsem si to myslel, to bude taková náhoda, že tady nebude ani ta knihovna, nebude tady ani to. A ne, vyběžte se zpátky, vás nepotřebuju. Tady nebude ani ta knihovna a dokonce tady nebude ani taverna. Ale minimálně si tady vezmeme teda úkol. Počkat, můžeme tady koupit nějakou pokročilou zbraň aspoň? Třeba krát pistoli, ano, je tady mini pistole, no ale já za to nechci utratit všechny ty. No a prodáme tady ty nože, ty určitě potřebujeme. Mám dojem, že bychom měli koupit něco. Určitě aspoň něco. No a už jsem vybila kamera. No, by pomalu končit. Fishing rod určitě koupíme, ten bychom stejně pak pořizovali a to asi nějak tak stačí, ne? Úkol se tady brát nebudeme, protože tohleto město nějak tak svým způsobem stojí za prd, díky tomu, že není to rovna nějak moc rozšířené o důležité budovy, je to akorát obchod s jídlem a obchod se zbraněmi, takže sem bych se nerad vracel, zbytečně bychom promrhali nějaký čas. Tedy se vydáme radši o město dále, přesněji jenom o tu jednu kostičku vedle, protože město mělo být hnedka nad námi, ne? Ano, správně, já doufám, že tam to bude o něco lepší, když jsem si tu stovku ještě schovával. Možná, že najmeme jednoho piráta a dokonce koupíme ještě dvě knížečky. Uvidíme, v každém případě to zase uložíme. Ty, možná jsem se mohl vrátit na uloženou pozici a obnovit loru, ale ne! Citrone, ona ti chybí, teď máš přítelkyni, já vím, ale ona měla tak boží háro, tvoje přítelkyně, no jasně, než jsem jí ostříhal. Tak jo, jo, jasně, jdete tam, move there a já budu stát tady jako v Titaniku a sám, protože tady není moje lora. A nebudeme smutní, chytíme si nějakou tu morskou panu, citroné, poje, klídek. Nebreč, už ti utekla i ta 69, tak nebreč moc, no trošku můžeš, jo, běžte se najíst, běžte se napapkat, to by Lora přesně chtěla, a znovu by nechtěla, aby jsme byli smutní, ona by chtěla, aby jsme se napapkali. Tak, hezky, a jdeme tam, a jelikož už se někam šinou, tak hádám, že tady je samozřejmě krčma. Dobrá, koupíme si nějaký dva piráty tam, doufám, že se nám nikdo zase neutopí. No. Doufat můžu. No nic, ale když už se nám vybila ta kamera, i ta epizoda se bude pomalu chýlit ke konci. Nicméně, já vás nechci ochudit o jednu úžasnou věc. Jak si dobře pamatujete, na jednom ostrově jsme nechali zakopaný poklad a nyní už máme lopatáře, takže půjdeme ho vykopat. Tak šupi to presto, až semhle. A vy vlastně můžete jít zase zpátky, abyste mi to neprochlastali, takže běžte zase zpátky.
Tak, já tady najmu dva lidi. 60 a 2, sakra. Tady není nikdo za 50. Že bychom koupili někoho pořádného. Ale prd, pořádně lidi jsou na prd. Ale tak dobře, koupíme někoho tady za 90 a ještě jsme si nechali 24. No, no, to je pěkné, takové vánoční. Tak všichni zpátky na loď, jak vypadá náš nový námořník. Armantlos. Úžasné. Co pak pro to máme, pane Armande? No, tebe možná potom naučíme rybaři, to se ještě uvidí. Nemám pro to žádnou vrhací zbraň, máš smůlu. No nic, tak se tedy vraťte zpátky a ještě se mrkneme na ten poklad. Ještě se tam mrkne, mídlo máme, nemusíme to zatím, i když vrať se tam, radši z toho pokladu stejně budou nějaký penízky. A jo, vydáte, už se nám to trošičku rozšiřuje, to je bezva, ta nabídka. Tak jo, pojďte tedy na lodičku, já vám tam ještě takhle kopnu, a rovno bychom ji mohli trošku rozšířit, přece mi, když já si ji budu možná brzo zbavovat, ale i tak. Aspoň tady bychom takhle mohli postavit přístřešek na to, aby nám tady nehřálo na naše jídelko, že? Tak, tady dáme takhle neprofesionálně totok. Tak, tady to dáme taky takhle. Tak, a tady to dáme takhle profesionálně. No to je správně, za oceánský parník, to vypadá fakt drsně. Tak, tohle to nepotřebujeme, to je do kabiny, ale co potřebujeme, tak je toto. Takhle, takhle, takhle. Super, a ještě něco? A to jídlo. Tak počkej, já jsem ho tam teďka omylem odstranil. Tak, super, a spadně na naši novou loď. Sice tady nemáme stěnu, ale to je jedno. To by mohlo vypadat ve zkušenosti docela divně. Kapitáne, pohni. A Linux, je to Linux, je to Armando. A kde pak je pan Linux, že bychom ho nechali v hospodě? Doufám, že ne. Doufám, že už je dávno nasednutý na lodi. Tak jo, racku hloupá, co si to dovoluješ si dát na kapitánovu čapici z bambulí nahoře? Jak si to dovoluješ? Tak jo, doufám, že jsme všichni na lodi a posuneme se, cože, takovou dálku? A doufám, že nepojedeme dlouho, to by bylo nehezké. Tak jo, uložit hru, samozřejmě, že ji uložu hru. Já si zatím dám kakavičko, než tam doplujeme, škoda, že nemáme nějakého rybáře. Je to smutné, je to smutné. No. Kakavíčko. A jak já rád kakavíčko. No nic, no. A kdo žije v ananasu na dně moří, to bude dlouhá cesta. A já vám to střihnu. A ne, já vám to nestřihnu. Ano, chtěli byste, abychom to střihnul? Ano, kapitáne, tak jo. Hezky jsi to hodil, libový kámo, libovoučky, fakt bomba. A zase, bomba. No, už jsme za půlkou načítání a už teď to zabralo asi 2 minutky, ta dlouhá cesta, takže jsem docela rád, že jsem vám to aspoň trochu střihl. Nicméně, abych se chtěl podívat na to, co ti piráti vlastně všechno říkají, protože nevím, jestli vy si toho teda všímáte, ale minimálně pokud jste si toho doteď nevšímali, tak aspoň já bych tomu rád věnoval pozornost. Jinak jídla už tady teda moc nemáme, ale ještě vám to stačí na 3 porce, tak jo, pánové, a vy zrovna mlčíte, když vás chci poslouchat. Sakra! Pánové! No tak, pánové a paní, já vím, jak se ruší žár. Aha. Nevím, jo, někdo tady dostal level. Počkat, někdo tady dostal level a já ti to rovnou nechám, protože když už umíš plavat, pane Flanders, jak pro nás taky budeš asi vařit a rybařit. Tak já tady mám jenom jedno týpíčko, no tak to si chci nechat. Nevadí, no tak pánové, povídejte něco, šup, komentujte, to je to váš let's play, ne, nebo můj, a sakra, to jsem nedomyslel, neměl bych vám radit, nejste zrovna moc výřeční, pravděpodobně bychom se nepohádali, a když už, tak bych vyhrál. No a tohle to ani nevypadá jako zdi, to jsou počítadla. A někdo tady získal level, a je to Linux, 5. level, wow, toto. No co a frčí jako, nepočkat, byl to Miguel. Migueli, ty jsi získal level, no to je úžasné. Tak jo, ale dáme ti jenom jeden bodík a dáme ti ho do agility a druhý ti necháme, ať tě můžeme naučit plavat, ať o tebe nepřijdeme, ty náš kopačáku, kopáku, a kapočáku, čakopáku, a za chvilku by z toho bylo něco čokoládového, nebo něco velice sprostého. Čokopák? Čokopák? O, zní jak nějaké zaklínadlo, proboha, ne, no nic. A už tam budem? Oslíku! Šup. Tak, jdeme tam. O, dáreček, budou penízky! Začne hudba? Ne, protože tady ještě máme nepřátelé, ale pak začne hudba. Tak jo, šup. Nebo nemáme tady nepřátelé. A rozbal to, krása, krásně to rozbal. Tak, pojďte sem všichni. Tak, a jdeme kopati. Jo, pak ještě zkusíme asi ten tribal statue, protože to jsem pravděpodobně minule nevyzkoušel. Snad nás nevyskočili přátelé, no to uvidíme. Tak jo, interact. Tak a objevila se nám tady truhla? Neobjevila, tak ještě jednou. Aha, tak tu lopatu přeci jenom asi musím mít já, no tak nebudeš náš kopačák, tak mi to vrať zase. Tak vem si candy cane od paní Lori, co ti tady nechala. Tak, jdeme to vykopati. Cože? Děláte si legraci ze mě?
Teď to musí fungovat, nebo jsme tady nechali nějaký nepřátelé? Nechali. A tam zeu to musíme ještě vymlátit. Kopej. Jo, pojď, pardon, na kopání je tady speciální tlačítko, byste si museli klepat na čelo na to, že jsem to tady hrál, ale to se omlouvám, tak otevřít. Už jsem byl nedočkavý, už jsem to otevíral, ještě jsem to ani nevykopal. A doktor aura, no tak to se nám velice hodí na léčení pirátů, to bychom stejně potom kupovali. Tak jo, doktorskou auru dáme tobě, pane El Citrosaura, aby si mohl léčit své piráty. Úžasné, tak to se nám povedlo. Tak jo, ale ještě pojď vymlátit tohleto dozadu, ať máme nějaký ty perly, aby pánové byste se asi mohli vrátit pomalu zpátky na lodi, když věřím tomu, že mi budete chtít pomoct při mých strašně plných cestách přímo za záchodovými mušlemi a lovením perel, ale i tak, jo, hezky zhodil tu dýku, dobře jsi to zmáknul. A počkej, ale já tě mám se zpátky tvůj mečík, tak po tátovi, šup do toho, krása, a ještě tuhletu, nejdou za tebou, já jdou za tebou, jasně jdou za tebou, jsou až moc věrní, tak běžte zpátky. Tak už to máš rozkopaný. Když ještě nezačal, šupi to. No honem, pane pirát, na vás se musí takhle jemně, říkáte. Tak jo, vy pojďte tady k tomu tribal statue a vy pojďte zase zpátky na loď. Já jsem zvědavý, jestli nám to vyvolá nepřátelé, kterým budeme muset zdrhnout na závěr a epizody trochu adrenalinu, nebo nám to dá týpička. O, týpička, bez vád. Wow, my jsme sakra šťastlivci minule tolikrát a teďka zase. Tak asi je fakt malá šance, že nám to vyvolá nepřátelé. Já jsem myslel, že to slouží čistě jen k nepřátelům. Nebo že by tohle vždycky dávalo týpička, pletl jsem si to. No to jste mi v každém případě už asi napsali k minulé epizodě. Ale pochybuju o tom, řekl bych, že to musí mít taky nějaká negativa. No nic, tak jo, nemám sice teďka žádný knížečky, ale minimálně bychom se teda ještě mohli vydat do nějakého města, kde víme, že ty knížečky jsou, což by mělo být tohleto město. Jo, je tam knihovna. Dobře, ale to už si nechám na příště, nebo ještě ne, ještě to koupíme. A když už teďka jsem to až moc protahoval, přeci jenom už vás to nemůže bavit ani to plutí. Takže děkuji mnohokrát za to dneska koulit. Tato epizodu do vás sám líbila, pokud jsem líbila, jsem na palec nahoru. V každém případě, pokud jsem tak úplně nelíbila, nezaufejte, zkuste to ještě s další epizodou, nebo to zkuste s jinými sériemi, které se mnou vychází, po případě s Magdarinkou, nebo se mrkněte na záznam ze streamu, co byl nedávno, anebo tak něco. V každém případě, díky moc, dobrou noc a čau čau a doufám, že se vám tohle série bude líbit tak, jako se vám líbila doteď. Jsem hrozně nadšený, že to podporujete a že se to úplně ve stejnou chvíli a stejná hra líbí taky mně a to je bezva. Díky, čau. Já level, ještě level. A počkej, kdo ho získal? 4. level, takže ty a máš teda týpíček docela hodně a my nemáme pro tebe nic, co bychom ti mohli dát, takže ti to vrazíme do vitality a do síly. Jedno týpíčko ti necháme, ať tě naučíme plavat. Tak jo, takže díky moc, dobrou noc a čau čau.